To jsou. Neboli, chceš, abych ti ty Slováků vzal tu prdel, nebo co, vole? Poťák, vole, tady točí. Ty piča, ty vole. Současné vládní koalice opakovaně tvrdí, že po volbách smutí váhnou na vytvoření nové vlády. Takže když se podíváme na druhou stranu do opozičního tábora, tak tam Andrej Babiš má především k dispozici představitele SPD a také jí stačilo. A právě tím rozhodnutí voliči, kteří třeba v minulosti podporovali vládní koalici, tak mohou začít uvažovat o tom, zda tato kombinace by byla vhodná, že zpochybňují členství České republiky v Evropské unii a v Severoatlantické alianci. Ostatně ten nejnovější incident z drony z Ruska nad Polskem ukázal. Znásilnění dostal 3 roky vězení. Soud stížnost považoval za zjevně neveřejného jednání nedostupné v soudní databázi. Vodní společnost ze zvolého návrháře Giorgia Armaniho zdědí jeho nadace. Příští zastávka. Zastávka Chilova. Příští zastávka Nové Sady. Azyly, zejména hovoří právě o obnovení kontrol na hranicích. Hovoří o tom, že by zpravodajské služby měly třeba sledovat islamisty působící na území Česká. Rezonanci snímají svaly. Pro Český olympijský výbor totiž vyvíjejí neinvazivní metodu na přesné zjištění poměru tzv. Svalových vláken. Ty vole. Piča jaká.
ministra Evropy juniorů Marka Tlouška. Tak postavte se do základního podřepu a minutu snažmostáky teď. Kdy objíždí až, já nevím, 7-9 míst za jeden den, dokonce na nás někde si povídá s lidmi. Na jednom z těch setkání došlo taky k tomu, že na něj zaútočil jeden senior francouzskou holí. Co vám proběhlo hlavou, když jste tohle viděli? Se zdůrazněním slova bohužel se domnívám, že ekonom konsolidační balíček, který minulý týden schválila slovenská vláda Roberta Fica. Se způsobem, jak dát do pořádku veřejné finance a souhlasem demonstrovali proti lidí po celém Slovensku nad jednotlivými opatřeními kroutí hlavou ekonomové. Všichni se ale nezohlednili důležité okolnosti a svědectví kolegů. Dále potom se nezabývali právě dostatečně ani tím postavením učitelů, tím, že učitel vlastně pro své žáky musí být vzorem. Vysvětluje soudce zpravodaj Pavel Šámal. Advokátka školy Irena Valíčková rozhodnutí ústavního soudu uvítala. Odůvodnění reflektuje nejen právní stránku věci, ale i spravedlnost. Případ se tak po 10 letech vrátí k okresnímu soudu v Prostějově. Uvažovat o tom, v jaké podobě kampani čelit. Zda v nějakém jednotném bloku nebo samostatně, každá strana za sebe, anebo jestli plánuje formulovat nějaký úřady přijímat na písemné žádosti o voličský průkaz pro sněmovní volby.